Ještě nikdy jsem nezabil chlápka ve spodárech. To nic. Já taky ne, všechno je jednou poprvé. Ten parchant Civil je typickou ukázkou dnešních politiků. Dělají zákony, které něco zakazují, ale pak to sami dělají, protože pod svícnem je největší tma. Jenže jakou váhu má zákon, který je udělaný, aby odstranil podvodníkům, co ho vymysleli, konkurenci, a oni pak mohli sami dělat to, co zakázali. A ti to povím. Žádnou. Je to, jako by takovej zákon neexistoval. Můžeš se na něj vykašlat, pokud si myslíš, že tě nechytnou. Ani nevíš, jak mi chybí Frank, Tome. I když nám takhle zavařil. Dalo se s ním dobře popovídat. Je lepší čestně zemřít. Říkáš na tohle? A žít jako celé. Šertem! Hej kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslechnu. Někdy zajdem na pívko. Jste moc hodný, že jdete se mnou. Ti chuligáni byli opravdu divní. Hrozně jsem se bála. Ale to je v pořádku. Dnes vás doprovodím a později se s Paulím o ty rošťáky postaráme. Hm? Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. Jo, občas pro ně něco udělám, ale moc nesměje. A co vlastně tak normálně děláte? No, já Dona většinou jenom vozím. I když někdy mě docela překvapí. Jako třeba, když po mně tuhle chtěla. Byl jste ale výborně, taky jsem se dívala. Spíš to bylo jenom hodně velký štěstí. Proč tolik skromnosti? Myslím, že musíte být přeci jen docela dobrý řidič, abyste porazil profesionály. Víte, dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem. Ale se závodním autákem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Možná na to něco bude. Hezký šaty, pusinko. Co pak máš asi pod nima? Nechceš si zašpásovat s pořádným chlapem a ne s italským přivandrovalcem? Tuhle kurvičku bych chtěl provětrat. Tohle je přepadení! Všichni si leděte na zem a nikomu se nic nestane! Já jsem řekl na zem! A všichni! Tome, postarej se o stráže. Dobře, dobře, tak se mi to líbí. Hezký klid. Klid, klid a všechno bude OK. To je skvělý. Jak nám asi řeknou, kde jsou klíče, když jsou mrtví. Teď si radí sám, máš na to 5 minut. To je skvělý. Jak nám asi řeknou, kde jsou klíče, když jsou mrtví. Teď si radí sám, máš na to 5 minut. Doch ist nicht aufgewacht. Nee!